síni se nikdo nenacházel. Henry se na chvilku zastavil, uvědomil si, že slyší jakési hlasy od vstupní brány do hradu a vyrazil k ní. Zahlédl dva muže, jednoho sténajícího bolestí a druhého, který mu cizím jazykem říkal něco, co znělo jako snaha o uklidnění, zatímco mu obvazoval zraněnou nohu kusem látky. Henry neměl tušení, kdo stojí na čí straně, kdo o čem ví, kdo má co v plánu a vůbec. Nehodlal se ničím zdržovat. Vy dva, rozumíte mi? Muži ustali ve svém rozhovoru a pohlédli na něj. Trochu. Černovlasá holka, určitě víte, koho myslím. Kam šla? Viděli jste ji? Prošla tudy ven? Ne. Ona v hradu někde asi. Henry se otočil a vyrazil zpět do hradu. Zarazil se. Sklepení či pokoje v patře? Začal si pro sebe mluvit a přemýšlet nahlas. Tak jak ses to rozhodl zahrát? Rovnou jí zavřít do cely? Nebo jí zkusit nějak po dobrém zpracovat? No jasně, nezavřel si jí do cely. Určitě jsi jí zkusil nějak dostat na svoji stranu po dobrým. Rozběhl se do schodů směrem, kterým šli, když hrad navštívil tehdy poprvé se Zoe. Instinktivně směrem k místnosti, o které věděl, že bývala její komnatou. Byl skoro u ní, když uslyšel hlasy z jedné z vedlejších místností. Rychle se ukryl za jedno zbrnění a naslouchal. Jako kdyby mě znal. Ne, že bych mu věřila, nevěřím ani tobě. Ano, princezno. Než mě ustanovili vaším opatrovníkem, tento muž byl vámi posedlý. Posedlý? Proč? Proč mnou? Kde se vzal? Měla bych mít zbraň, někde jsem ji musela nechat. Henry opatrně vykoukl a spatřil Zoe a Erinula pomalu kráčet chodbou. Viděl, že Zoe si od něj drží odstup a nenápadně očima rychle zkoumá všechno kolem. Věděl, proč tak mluví. Věděl, proč je tak otevřená. Chápal ji. Využívá klidu, aby našla zbraň. To nevím, ale věřím, že vás plánoval předat Tamirovi, králi Naesfrey. Dovolte mi vás před ním ochránit. Předat mě můžeš chtít i ty. Kdokoliv z vás. Nevěřím vám. Nikomu. Chápu vás, princezno, ale... Dost, kde jsou moje věci? On je... zřejmě musel ukrást. To je typické. Kdo? Ten muž. Chce vás dostat za každou cenu. To nedává smysl. Řekl jsi, že mě zavedeš k mým věcem. A to jsem udělal... Ne, neudělal. To mi stačí. Odcházím. Chvíli bylo ticho. Žádné kroky, žádné zvuky. Až potom... Uhni mi z cesty. Nemůžu vám dovolit, abyste se vystavila nebezpečí. Ten muž... Poslední varování. Slečno Zoe. Zbytek věty zanikl v příšerném výkřiku bolesti. Ozval se dupot a Henry viděl, jak muž vyběhl ven, zabouchl za sebou dveře, strčil klíč do zámku a zamkl. Dveře se otřásaly, když na ně Zoe vztekle bušila a vykřikovala všelijaké nadávky. Henry ho potěšilo, když si všiml, že se Erinul tváří vztekle a bolestně zároveň. Pohled mu padl na jeho pravou ruku, kterou si podpíral svojí levou rukou. Byla celá od krve, skvrna se neustále zvětšovala. Zřejmě si toho všiml také, protože rychlým krokem vyrazil ke schodišti. Henry na nic nečekal. Vyskočil ze své skrýše a došel ke dveřím, za kterými se ozývaly vzteklé nadávky a hluk, jako kdyby se něco rozbíjelo. Ahoj. Nastalo hrobové ticho. Zoe, já tě odsud dostanu, ano? Neodpovídala. Henry však přesto něco slyšel. Byly to vzliky a posmrkávání. Tak moc jí chtěl pomoct. V cestě mu však stály těžké dřevěné dveře. Zoe, máš ten meč? Stále nereagovala. Poslyš, nemusíš mi věřit, nemusíš se mnou mluvit. Jen mi řekni, máš pořád ten meč, že ano? Jo, mám. Tak ho vezmi a vraž mezi dřevo na dveřích a zámek. Dokážeš to? Neodpověděla. Sakra, seber se, holka. Já vím, že musíš mít v hlavě šílený zmatek, ale musíš mi věřit. Udělej to. Chvíli bylo naprosté ticho. Henry si začal zoufat a přemýšlet nad nějakým dalším plánem, když se ozvala příšerná rána. Henry sebou trhl, pohled mu padl na čepel meče vyčuhující ze dřeva. Mizela a znovu se objevovala. Zoe do dveří mlátila s takovým vztekem, až se rozletěli do kořán s mečem hluboce zaraženým ve dřevu. Ve dveřích stála Zoe. Oči se jí leskly slzami a tvář měla skřivenou hněvem.
Henry ho překvapilo, že ji vidí s rozpuštěnými vlasy. Nikdy je takto nenosila. Pohled jí padl na meč, vrhla se k němu a snažila se ho vytáhnout ze dřeva. Zřejmě však byla příliš vysílena, než aby to zvládla. Kurva! Rychle uskočila zpět do místnosti, když se k meči vrhl Henry a jediným trhnutím ho vyrval ze dveří. Zoe ustupovala, až narazila na zeď. Byla to podivná kruhová místnost, zřejmě používaná jako skladiště. Ozval se zvuk rozbíjeného skla, když Zoe popadla jakousi skleněnou lahev a praštila s ní o zeď, aby se rozbila. Henry věděl, proč vytvořila si zbraň. Zbytek lahve, plné ostrých skleněných okrajů, kterou třímala v ruce za hrdlo, působil nebezpečně. Zahoď to. Ne. Ale jo, Zoe. Jestli se přiblížíš, zabiju tě. Já ti to věřím a nedivím se ti. Ale kdyby jsi na mě pamatovala, i na nás oba, nikdy bys to neudělala. Udělala bych to komukoli. Mně ne. Protože my jsme se potkali, zachránili si několikrát vzájemně život, zamilovali se do sebe, tančili spolu, cestovali, zabíjeli i se mnohokrát líbali. Ne, to lžeš. Já nejsem ničeho takového schopná a nikdy bych nepřipustila. Nikdy bych nikoho nenechala, aby se mě třeba jen dotkl. A jestli to uděláš, tak ti vyškrábu. Vyškrábu oči. Jak? Řekla jsi mi to. To nic nedokazuje. Chceš další důkaz? Můžu ti říct něco, co nejspíš nikdo netuší. Máš několik šrámů na těle, jizev, z bojů, například na levém stehně, nebo ze zadu na rameni. Tvářila se ohromeně. Kdo jiný by tohle věděl? To... Tak si mě mohl násilím svléknout, než jsem se probrala. O důvod víc ti rozpárat krk. Ty jsi tak hodná holka uvnitř, kéž bys věděla, jak moc. Nejsem a nikdy jsem nebyla. Se mnou ano. Dost už. Každý mi jen vypráví nějaký pohádky a zpracovává mě. Už toho mám dost. Všechny vás zabiju. Na to možná dojde, ale teď tě musím dostat pryč, dobře? Dovol mě tě zachránit. Znovu. Jdi pryč. Ne. Zahoď tu lahev, nebo tě k tomu donutím. Vidíš? Měla jsem pravdu, jenom pohádky. O čem to mluvíš? Napřed mi tu vyprávíš něco o... To je jedno. A teď napřímo přiznáš, že... Ale Zoinko, já ti budu muset provést hodně věcí, za který mě budeš nenávidět, ale přijdu na to, jak ti tu paměť vrátit. A prvním krokem je dostat tě odsud do bezpečí. Jestli to budu muset udělat násilím, tak to udělám. Takže naposledy, zahoď to sklo. Nutíš mě to udělat pozlým. Zoinko, zahoď tu zbraň, buď hodná. Nech už toho. Henry si povzdechl. Rozmáchl se mečem a sekl do lahve, kterou držela. Sklo se rozlétlo všude kolem a Zoe se odvrátila, aby si chránila obličej. Tomu stačilo, vrhl se k ní, chytl jí za vlasy a podrazil jí nohy. Zmítala se, křičela, proklínala ho. Henry sebral z police poblíž provaz a pevně jí svázal ruce za zády, aby s nimi nemohla ani hnout. Nech mě, zabiju tě, ty hajzle skurvenej! Henry ji postavil čelem k sobě a upravil jí vlasy, které měla až v ústech. Ach jo, tak hold pozlím. Plivla mu do obličeje. Henry si otřel oko rukávem. Zkoušíš mě naštvat? Tak si pokračuj. Já mám trpělivosti dost. Chystal se jí vzít za rameno a vyrazit s ní pryč. Zoe se však otočila a vší silou ho nakopla. Trefila se přesně, kam neměla. Zaklel a padl na kolena. Natáhl se k ní, aby mu neutekla. Chytil ji za ruku, stáhl k zemi, Zoe se mu však vysmíkla a tak ji chytil za vlasy. Vykřikla, když upadla na zem. Henry měl pocit, že má rozdrcené koule. Bolelo to tak strašně, že několik minut nebyl sto se vůbec pohnout. Ještě jednou to uděláš a uvidíš. Ty potvoro umíněná, přísahám, že tě... Co? Tak to udělej. Neudělám. Proč? Protože tě miluju, ale opovaž se to udělat ještě jednou. Postavil se na nohy a zvedl Zoe. Promiň mi to tahání za vlasy, ale s tebou to zkrátka jinak nejde. Výhružně na něj hleděla. Kde máš tu svoji sponku, kterou jsi vždycky nosila? Nemám. Sebral mi ji. Ty mě chceš odvést na Nesfry. Je to tak? Ne. Proč bych to dělal? Tak proč děláš tohle všechno? Tuhle otázku si mi už jednou položila. Tak dávno. A já ti na ní odpovím úplně stejně. Nechci ti ublížit. Ovšem... Jestli přemýšlíš nad tím, že bys mě znovu nakopla, tak si budeš přát, aby ses nenarodila.
Tak to asi bude, protože jen co tě ta bolest přejde, tě tam nakopnu znova. To se opovaž. Teď pojď. Vzal ji za ruku, sebral ze země meč a táhl ji za sebou. Neměj mi za zlý to, co budu muset za chvíli udělat. Věř, že je mi to proti srsti. A co jako? Musíš se hlavně tvářit zděšeně, ale věř, že se ti nic nestane, dobře? Na srsi. Henry ji dotáhl po schodech až dolů do síně. Z dálky zaslechl rozhovor. Už s tím kurva něco udělej. Ne, za tohle, co jsi udělal, ne. I předtím bych váhala. Tobě může být fuk, co já dělám, nejsi nikdo. Víš, co s tebou Dora udělá, jestli mě neposlechneš? Na tom mi nezáleží. Nemám v plánu se vrátit. Henry se Zoe došel až ke dveřím, kde Katrin ošetřovala Zoe a zahlédl Erinula, který natahoval ke Katrin, se kterou se dosud hádal, ruku. Oba teď upřeli pohled na Henryho se Zoe. Slečno Zoe. Henry Zoe ze zadu pevně chytl, hodil ji před sebe, přimáčkl zády k sobě a přiložil meč ke krku. Uděláte, co říkám, jinak ji zabiju. Chcete ji živou. Chcete ji na své straně. A já asi vím proč. Protože je z nějakého důvodu odolná vůči Mortis Anearis. Je to tak? Je? Víte, jak mě to napadlo? Ta dýka, co vaše královna Dora hodila, byla nakažená. Ale věděla, že jí neublíží. Věděla, že to přežije. Byl to jen trik. A skoro jste mě dostali. Ale už jsem v poslední době viděl a zažil až moc sraček na to, abych nad vším nepřemýšlel z více úhlů pohledu. Vy všichni, nebo aspoň část z vás, jste nakaženi, že? I ty, Erinule. I Dora. Za celou dobu jsem neviděl nikoho z vás se napít nebo něco jíst. Jste z té nemoci zoufalí a totálně v prdeli, co? Víte, že to nemá cenu. Víte, že ona je vaše jediná naděje. A proto vím, že odsud odejdu. Protože Dora by vám nikdy nedovolila jí ublížit, dokud nezjistí, proč jí ta nemoc nic nedělá. A teď, kde má tu sponku? Zadíval se na Erinula. Jakou zase sponku? O čem to kecáš? Tu sponku, kterou nosí ve vlasech. Sebral si ji, když jste se nahoře neshodli. Ale proč? Chvíli jsem nad tím přemýšlel. A jediný závěr, ke kterému jsem došel, je, že jste tak zoufalí, že doufáte, že kus kovu, co nosí ve vlasech, by vám mohl něco prozradit, kdyby vám ona samotná utekla. Erinulův výraz zůstal prázdný. Po chvíli mlčení začal prohledávat kapsy. Dění v síni mezitím přilákalo pozornost ostatních, kteří se pomalu přicházeli podívat, co se děje. Ozvalo se cinknutí, když sponka přistála Henrymu u nohou. Namáhavě ji sebral, zatímco stále držel meč i Zoe. Teď mi seženete koně. Přistavíte ho k bráně. K tý druhý, poslední, uzamykatelný. A necháte nás odjet. Nikdo nic neřekl a Henryho něco napadlo. Váhal, ale rozhodl se zariskovat. Budu chtít dalšího koně. Katrin pojede s námi. Erinul si začal žvíkat jazyk. Henry to viděl. Viděl ten výraz prohry. Tu frustraci z toho, že nesplnil Dořin plán a současně tu neochotu riskovat, že při snaze zabránit jejich odjezdu udělá něco, čím ji ještě více naštve. Není to můj boj, prohlásil nakonec a luskl prsty. Lidé připravili dva koně. Henry se Zoe v doprovodu Katrin vyrazili směrem k bráně. Henry celou dobu držel Zoe čepel na krku a vyhrožoval, že pokud se někdo přiblíží, zabije ji. Fungovalo to. Došli až ke koním. Teď odstupte, daleko, zpátky do hradu, dělejte sakra. Poslechli. Stáhli se pomalu zpět do síně. Všichni až na Erinula, který s podivným úšklepkem stál na místě uprostřed nádvoří. Dokážu ocenit dobrého soupeře. Pronesl, zatímco Katrin vyskočila na svého koně a Henry dostal sebe i Zoe na druhého. Všechna čest. Nemyslím si, že bys jí ublížil, ale neznám tě. A kdybys to přece jen udělal, Dora by asi vyvraždila většinu služebnictva, ale neskončili jsme. Řekl jsem ti, že nechci být tvůj nepřítel. Bohužel sis ale vybral cestu nepřátelství. Henry mu ukázal prostředníček, poté pobídl koně a vyrazili pryč.